Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Snaha kontrolovat to, co si o nás myslí ostatní, je problém, který nemá řešení. Často v nás vyvolává stres to, co si o nás myslí ostatní, jak nás hodnotí, jestli nás odsuzují. To je ale aréna, kterou nemůžeme mít pod kontrolou. Nemůžeme kontrolovat, co si o nás myslí ti druzí, co pociťují, co se jim líbí, nelíbí. Jak tenhle problém řešit, se dozvíte v našem článku. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.